můj pokec hrtisek a první, kdo ho najde, se ho může nechat. Tady je takhle pod list, aby ho jen tak někdo nenašel a jo, první, kdo ho najde, se ho může nechat. A pokud se vám ho nepodaří najít, tak se ho můžete právě teďka koupit na pokec.cz, dole v popisku nebo prostě na internetu. Právě se to spustili a v předprodeji dostanete i podpisovou kartičku a nálepky zdarma, takže si to určitě běžte pořídit. Tak jo, čau.